Britská panovnice královna Alžběta pojala závěrečný den své státní návštěvy Irska méně formálně a v pátek navštívila místní trh pořádaný starostou města Cork. Královna nejprve odhalila pamětní plaketu upomínající na její návštěvu a poté si u místních trhovců prohlédla zboží, ryby, ovoce, zeleninu a další výsledky jejich tvrdé práce. Poté královnu přivítali stovky dětí, které lemovaly ulice a kolem kterých následně prošla. Lorna Acton původně neplánovala, že se vítání královny v Corku zúčastní, nyní ale účasti nelituje a jejím přáním je, aby zbytek návštěvy proběhl hladce. Je obrovskou ctí zde být a přivítat její výsost Corku. Obdivuji se její laskavosti a úctě vůči Irsku a jsem ráda, že jí tady teď i my můžeme vzdát hold. Je to úžasná dáma s obrovskou vitalitou. Doufám, že si návštěvu Irska opravdu užije. Už od svého příjezdu 17. května vyjádřila královna lítost nad krvavými britsko-irskými dějinami. Vrcholem pak byla její řeč, kterou pronesla ve středu a ve které vyjádřila lítost nad staletími vzájemných konfliktů. 85letá královna se věnovala nejpalčivějším otázkám ve vztahu Británie vůči své bývalé kolonii. Vztah obou zemí pak popsala jako přátelský vztah dvou rovnocenných partnerů, za což sklidila uznání.